Vážení televizní diváci, vstupujeme nyní do vysílání, protože je v našem studiu připraven se závažným vystoupením předseda vlády České socialistické republiky, soudruh František Pitra. Jemu nyní předáváme slovo. Vážení spoluobčané, obracím se k vám jako předseda vlády České socialistické republiky. Před 2 lety jsme se vydali cestou přestavby a demokratizace. Nejde pochopitelně o proces jednoduchý a přímočarý. Je spojen s hledáním, je provázen diskuzemi, tříbením názorů, stanovisek. Existuje řada názorů na charakter přestavbových procesů, na jejich tempo i způsob jejich uskutečňování. Je pochopitelné, že mladá generace patří k těm nejkritičtějším posuzovatelům našich praktických kroků. Projevuje přirozené nadšení a zápal pro věc socialistických reforem. Není divu, že se chce aktivně do celého procesu zapojit, vždyť jde o její budoucnost. My s mládeží plně počítáme a zveme ji k aktivní účasti. Program přestavby a demokratizace, naše československá cesta, respektující vlastní historické i dnešní zkušenosti, i zkušenosti dalších socialistických zemí, je trnem v oku některým kruhům doma i v zahraničí. Každá příležitost je jim dobrá k organizování destabilizace a rozvratu a tím k zarušení nastupujících reforem. K tomu zneužili i situaci po pátečním pietním shromáždění pražských vysokoškoláků. O tom, k čemu došlo, byla naše veřejnost informována. Každého musí pobouřit nehoráznost dezinformace, že po zásahu pořádkových jednotek údajně zemřel jeden vysokoškolák. Dokazuje to, že organizátoři těchto provokací se neštítí ničeho, že jim není doslova nic svaté. I z toho je zřejmé, kdo je kdo. Kdo o co usiluje a proč. Kdo zneužil vysokoškoláky, umělce a další. Zcela odpovědně prohlašuji, že na těchto zprávách není nic pravdivého. V zásahu pořádkových sil se nezúčastnily žádné další ozbrojené složky. Lživé a úmyslně rozšířené fámy o mrtvých a těžce raněných bohužel na mnohé zapůsobily a ovlivňují jejich stanoviska a postoje. Zapůsobily na některé občany, zejména na umělce a mladé lidi. Výsledkem napjaté atmosféry je i oznámení některých divadel o tom, že na neurčito odkládají svá představení. V prohlášení vyzývají k protestním stávkám a dalším formám odporu. Nenáhodou v době, kdy si připomínáme tragické události kolem 17. listopadu 1939, se obracejí především k vysokoškolským studentům. Podporují anonymní výzvy ke studentským stávkám a jiným neuváženým krokům. Vážení spoluobčané, každý ví, co dokáží rozjitřené city. Naším programem nemohou být zmatky, nepořádky a chaos. Obracím se na vás, spoluobčany, na vysokoškoláky, mládež, umělce, na všechny. Žádná krajnost a neuváženosti nemohou vést společnost kupředu. Drtivé většině našeho lidu záleží na pokojném vývoji. Na tom, aby se nám dařilo lépe rozvíjet naše hospodářství, lépe uspokojovat potřeby našich lidí. Aby v každé rodině vládl pocit jistoty a pohody. Nesnadné úkoly, které jsou před námi, vyžadují plné soustředění sil každého z nás. Vyžadují tvořivost, rozvahu a občanskou odpovědnost.